Cítíte se ve stresu už jenom z toho pomyšlení, co všechno budete muset na Vánoce připravit? Ahoj, jmenuji se Katy a vedu ženy na cestě ke klidnému životu. Co kdybyste to letos s Vánoci udělali jinak? Co kdybyste se radovali z přípravy Vánoc a necítili se přitom pod tlakem z toho, kolik vám ještě zbývá povinností? Připravila jsem pro vás živý seminář, který vám poskytne jiný úhel pohledu. Tento seminář je pro vás pokud hledáte způsob, jak připravit Vánoce v lehkosti. Chcete zjistit, jak jednoduše zapojit do příprav děti nebo partnera, aniž by měli pocit, že to je jejich povinnost. Chcete si poslechnout nový a čerstvý pohled na přípravu vánoční atmosféry. Zajímá vás, jak připravují Vánoce třeba ženy v Latinské Americe. Chcete ochutnat a inspirovat se mým oblíbeným ultrazdravým receptem na nepečené cukroví. I na tento seminář jsem pro vás připravila vonavý balíček, který vám pomůže navodit tu správnou vánoční atmosféru. Pokud se chcete zúčastnit mého živého semináře 7. prosince od 17:00 v Klatovech a získat všechny dárky a bonusy, které jsem pro vás připravila, za 497 korun v této omezené nabídce, klikněte na tlačítko pod videem a dokončete svou objednávku. Těším se.